pár bazénů kraulem, který se snažím pořádně naučit, protože jsem celý život plavila prsa a už ani to necítím pro moje záda, tak se snažím kraula. A mám úžasnou lektorku šas, takže aplikuju to, co mi ona říká. A jinak sohám, teďka jdu do sauny, a do páry a hlavně do studeného bazénu, protože to je moje sval, který potřebuji procvičovat, takže vždycky v té studené vodě tak pár minut sem. A je to taky, to bylo to poslední úplně, ne poslední, ale to, něčeho, čeho jsem se strašně vyhýbala, ty zemi, protože proto jsem odjela právě pryč z Evropy, chtěla jsem bydlet někde v teple. A teď paradoxně, když se kouknete na moji nástěnku Vision Board, nebo takový ty nástěnka vizí, tak tam mám samý místa, které jsou za polárním kruhem a kde je sníh a takhle, takže na to se moc těším a tak trénuju v studeném bazénku. Tak jo, vezmu vás tam. Vezmu. Jdeme na to. Tady to je. Tady máme bublinky, tam je sauna, studená voda a pár. A ještě vám tady ukážu můj obytný oblíbenější místo. A to je... Já se spinka, odpočívám. A tady dál. Tak jo, já jdu na to. Mějte se krásně. A udělejte něco pro sebe. Ahoj. Tak sauna, pára, bublinky a studený bazén hotový a půjdu dolů něco načukat na počítači, odpovědět nějaké vaše zprávy a posunout někam dál ten můj kurz a buď v pohodě. Jinak tady je kafíčko, kde se dá pracovat. A mě přijde tady, že tady tma, tak jdu někam jen. Kluk se nám to tady všechno zařídí. A motorkovej ráj. Ještě nejí tu svoji. Tak tohle je moje druhé oblíbené místo. Bazel a karta bude na mě trošičku hodně lidí, takže dneska to bude tady. Jo, to je moje místečko. Tak dobře, jsme pracovali někde venku, protože to je, kdybych chodila do ofisu a dokážu se jít soustředit. Někdy mám radši dělat z domu, někdy odjinout pro inspiraci. Tak dneska je to z bazalky. Objednám se tady snídaní. Mají tady za 50 000 snídaní. Tak se objednám vege verzi a těším se na to. No a jakmile jsem udělala všechny vaše zprávičky a e-maily a pracovala na prvním workshopu, který teďka budu vydávat nebo posílat do prostoru, který se bude jmenovat Stres a emoční kila, a kde se dozvíte, jak můžete pustit kila úplně jednoduše, tak jsem pak doma, protože doma je mi nejlíp. Mám tady své kočičky a Izzyho. Tamhle je, kuku. Činta, lásko. Činta je v Bahase láska, činta. Ale když se to řekne česky, tak je to, nebo když se to čte, tak je to cinta. A mě mamka vždycky říkala, ty jsi taková cinta. Tak ona mi vlastně říkala, že jsem láska, no. Víš, pojď tady pozdravit. No, je taková strašně, to jo. Máme dvě, Jiwoo, to furt někde běhá za klukama, a Činta je pořád doma. A tady vás nechám nakouknout do mého studia. To je tak, když se stanete digitálním nomádem.
a natáčíte v kuchyni. Protože natáčet se dá úplně kdekoliv. Já jsem byla v takových krásných rezortech a místech a vilách a nikdy jsem tam nenatočila tak kvalitní jakoby content, který se teďka, nebo který teďka bych chtěla točit tady, nebo který jsem točila v nejhorších podmínkách třeba. Takže není to o tom, jako kde jsme. Já když jsem byla na Maladivách, tak říkám, jo, tady bych to celý mohla natočit a bude to tak krásný. Ale neměla jsem tam jakoby co. A teď, když mám, nebo když konečně mám jakoby ten materiál, tak jsem si prostě to místečko našla a to místečko je tamhle. Takže to je moje nahrávací studio. A tím jsem vám asi chtěla říct, jakože si v dnešní době můžeme udělat ten životní styl tak, jak ho chceme my, že už nepotřebujeme, je to jenom na nás, prostě to je jenom na nás, protože když nebudu, třeba pro ty, já nevím, jak to máte, s očkováním, neočkováním, jaký chcete, jak chcete fungovat, ale nikdo vám nemůže, když máte všechno doma, nikdo vám nemůže říct, že nemáš test, zítra nejdeš do práce, nebo tak, to je pro mě svoboda, to je pro mě svoboda, že já mohu být soběstačná díky tomu, že prostě máme internet. Dokud ho ještě máme. Já už vymýšlím takové věci, že co kdyby nebylo, co když nám odstřihne někdy, takže se navracím i k psanému písmu. A myslím si, že tam prostě svět spěje a že to je takový přirozený cyklus. Tak teď mi tady do toho štěká pes. Takže asi tak, vytvořit si ten život tak, aby byl svobodný, aby vám v něm bylo dobře. To jsem chtěla i já. A doufám, že... A to je pro mě vlastně taková opravdu svoboda a hojnost. Protože i když tam není ta finanční hojnost třeba takovou, jakou bych ji chtěla, tak já se cítím neskutečně bohatá. A zdraví je strašně úžasný bohatství, láska je úžasný bohatství a mám střechu nad hlavou, mám krásné kočičky, mám rodinu, jako mám úplně všechno. A za to jsem strašně moc vděčná a vděčnost a celý vlastně praxis jako vděčnosti mě úplně přehodila perspektivu na jinou stranu. Takže pokud chcete, já mám i natočenou vděčnost na Spotify. Je to 21 dní vděčnosti a to jsem si každý den pouštila tuhle nahrávku a pak jsem ji chtěla prostě poslat dál, protože mi neuvěřitelně změnila život. Tak jo, tak se mějte. Čau.